Klášterečtí starší žáci výborně reprezentovali naše město 11. až 15. dubna na hokejovém turnaji v Dánsku. Tohoto velkého mezinárodního turnaje se společně s Tigry zúčastnilo 16 týmů, a to z Dánska, Švédska, Norska a Německa. Svými výsledky na turnaji se klášterečtí hokejisté probojovali do semifinále, kde se utkali s celkem z Norska. Ve vyrovnaném utkání naši hráči nakonec prohráli 4-2, když čtvrtý gól obdrželi do prázdné branky při závěrečné powerplay, kdy se snažili o vyrovnání. Tým z Norska celý turnaj následně vyhrál. V utkání o celkové třetí místo mezinárodního turnaje se Tigří Parta utkala se švédským týmem. V tomto utkání předvedla fantastický výkon a zvítězila 4-2. Zaslouženě si tak z Dánska odvezla cenné bronzové medaile. Naše družstvo bylo nejmladším týmem na turnaji. Přesto si všichni hráči svými výkony řekli o uznání všech trenérů, diváků a pořadatelů turnaje. Styl hry našeho týmu a šikovnost hráčů byla často odměňována velkým potleskem. Za zmínku také stojí, že dva hokejisté Klášterce se umístili v první desítce kanadského bodování celého turnaje. Marek Žampak za 10 gólů a 3 přihrávky skončil na 4. místě a Jakub Fuxa s bilancí 1 gól a 7 přihrávek na místě 9.